za účast. Chytlo se 196 na tu bíru, já to nemám přesně, asi plus minus dvě ryby. A začneme vyhlašováním. Takže nejlepší žena, dáma, je tady, jedna odjela, druhá je tady, paní Jitka Zrnová. Tak. Jsem to vyhrál. Co? No, gratuluju. To je pukovní, ale. Pani Zrnová. Byl jsem to tam, tak jsem tam byl. Pěkná práce. Tak, teď dáme za největší rybu. Bylo to oprsa vietnamský ženy. Ceň 50 cm. A měl ho Košina Pavel. Tak. Ale o co jsi měl velikej? Teď začneme od... Co měl asi 4? No, asi 6. Začneme, máme 9 cen. 3, 6, 9. Tak začneme od toho 9. místa. 9 cen. Na 9. místě si s počtem 7 ryb. To šel Jaroslav. No, Ne, já se na to vyšel. Není Helevan Vasil. Takže si střihnou. Jo, tak to je. Já to přeju ti rům, Jardo. Přeju ti rům. Tak se každý napijet. Takže jen mu to ne. To je Božkov, to neber. Vivo. Ale jak se jedná o chlast, vůbec bych si nesoutěžil, to je marný. O chlast už předem jího mám vyhrané. Jo, kdyby jsi tam dal tam tohle vole. To je vrah tohle. Na 8. místě s 11 rybami. Jednu pašku vypil. Vlastních zápalů. No, kurva. Ježiš, vlastní. Já, ale dobrý. Gratuluju ti, vole, zase se ti gratuluju. Odprsa vietnamské ženy. Na 7. místě Pepa Kříž. Kolik ryb? 14. Jdeme na 4. Šesté místo, Košina Pavel. Na 5. místě Honza Maršík. Na 4. místě... Vole, já tyhle ty nesnáším, jak je to? Končarenko Roman. Nemůj žád, kdybyste to nevěděli. Já to popsal od Jardy, že ho ví o to. Jdeme na ty. Největší pytláky. Ale o nic. 25 ryb, jo. Pěkná práce, no. Tak, na 3. místě s 30 rybama nějaký pan Peka. To neznáme. Kdo to je? Hajzler. To je rybářství. To je můj osobní trenér, že byste nevěděli. Žáku, zase tak, mě porazil. Pan Pekař, jo. Zase jo. Na 2. místě jste měl 30 ryb. Pan Pekař, jo? Já asi o 10 víc. Na 30... Na... O ty se přišel. V druhém místě 1,30 ryb. Bude o jeden, jo, o jeden, jo. Rychlý ruce, Milda Žák. Schnělý ruce, schnělý ruce. Schnělý ruce, ne rychlý ruce. A na 1. místě 35 ryb, Mádlo Petr. Teď to přijde, kurňa. Tak, teď kdybyste ještě šli, kdo má poháry k sobě, pak se vyfotíme ještě všichni, jo? Pojď tady, ale obrovský. U toho, pojďte k tomuhle.